na střed a tady je obrovská možnost, kterou zastavuje Milota. Byl to právě nejproduktivnější hráč Ketl, který se dostával do ataku a teď je tu Benák, nabízí se mu Titlbach, Titlbach už je před brankou, dává gol! Titlbach otevírá skóre, Česko vede 1-0. Ketl na jedné straně gól nedal, když si přišlápl puka do situace, Ketl si ten puk přišlápl, dokázal zakončit, ale v tu chvíli okamžitě šel dopředu Benák s Titlbachem, Benák podržel puk na té pravé straně, prohodil puk a možná mu trochu pomohlo, že ten puk poskakoval, ho trefil ze vzduchu poté, co jeden z obránců upadl, tak dokázal se zorientovat a v plné jízdě dokázal ten puk trefit tak, že šel na lapačku pro brankáře, neřešitelný úkol, vůbec neodhadne kam ten... Území, no a je tu přihrávka na druhou stranu a je vyrovnáno, tak tohle byla parádní akce. Jsem o tom na začátku, je potřeba být aktivní, nezůstat jenom v tom boxu před bránou, hrát prostě otevřeně, i přesto, že třeba dostaneme gól, ale tohle to je chyba spíš z toho, jak celá ta pětice jde pomalu zpátky, nebruslí tak rychle, jak by potřebovala a Kanaďané toho využívají. Dobrá přihrávka na úplně volného Enstrema, který si tam s tím pukem dokázal poradit. Proti celé Poiriera. A další. Tam byl problém, kotouče stále ve hře a končí v síti, branka platí a jejím autorem je zřejmě Berkeley Ketl, kdo jiný. Nejlepší střelec turnaje, dává 8. gól a obrací skóre, Kanada vede. Tím, jak mu chtěl přihrát, tak poskakoval dál a nakonec kanadský hráč ten puk dokázal prostrčit a došlo k tomu zakončení v poslední chvíli. Tier tam nakonec si počkal na ten puk, on zajel do brankáře, on zajel do Hlinského a dokázal puk dostat ke kanadskému kapitánovi, který dával už do odkryté brány. Teď už ho sledujeme, jak se kouká na celou tu situaci na tabletu. Očima ještě pomoc českému týmu, teď pád kanadského obránce. Je tam Kuběsa před brankou, je to gól, vyrovnávací branka Matěj Kuběsi. Čas 55-13, Břeclav je na nohou a čeští hráči oslavují vyrovnávací gól a využitou přes... Konečně tam nastala chyba v tom postavení té čtveřice, Benák přebrusil obránce a potom vracel ten puk do hry. Tady bylo vidět, jak přibrzdil celou hru a nakonec Kuběsa byl tím hráčem, který ze zadu přijel, dokázal tu Benákovou přihrávku zpracovat. I když hodně těžko a potom backhandem procpat, nikdo mu v tom nebránil, protože dva hráči byli mimo, ten třetí byl zablokovaný a ten jediný, který mohl pomoct, tak celou situaci přebrusil. První chyba, kterou vidíme v té... Kotouč mu ale odsunul k mantinelu Spence a Kos nemůže nic riskovat, Spence mu odebral Kotouča, jde sám na Milotu a dává gól, Kanada vítězí 7 sekund. Před čtvrtou sirénou skóruje Malcolm Spence a daruje tak Kanadě 24. titul vítěze poháru Ivana Hlinky a Wayna Gretzkyho. Tak tohle čekání na chybu nakonec skončilo. Milota, který se snažil ještě poslední chvíli do brusli, co šlo, tak teď už může tak maximálně sledovat radost Kanaďanů, protože udělali maximum pro to, aby se dostali dál, aby šli do dalšího prodloužení, 7 vteřin před koncem toho prvního prodloužení přišla celého zápasu. Tady se na ní můžeme ještě jednou podívat, to přistrčení, ztráta puku a z té pravé strany doleva roztažení. Bylo to po forehandu, kdyby to bylo z backhandové strany, určitě by to bylo daleko složitější. Kos tady chtěl udržet puk do poslední chvíle, nepředpokládal, že přeci jen ten tlak bude tak veliký a ta šikovnost obrovská a forehandové zakončení a pro český tým velmi smutný konec tohohle turnaje Hlinky a Gretzkyho v Břeclavi. Smutný konec, ale má rovnítko a za tím rovnítkem je jiné sousloví nadějný začátek, protože tahle osmnáctka, která tímto turnajem zahájila své působení v této věkové kategorii, ukázala svůj kalibr a radost, jakou mají Kanaďané z tohoto vítězství,
ukazuje, jak moc si cení vítězství v tomto finálovém duelu, v kterém se hráli nejtěžší utkání svého evropského turné. O tom nemůže být sporu ani ta porážka s